Počkej. Jo. Anna Krumholcová and this is workout number 2. Nebo jako je to Edith, ale... No, to je všechno. Ještě i tuhle druhou. I třeba možná tu osu, no, že tam je dámská. Taky. A je to na 8 minut, jo. Takže teďka zmáčknu zase start timer. Jo? Jsi ready? Jsi ready? Tak jo. Tak 10, 9, 8, 5, 4, toasty, 1, jedeš. A pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Paráda. a 4 klíny. Činka lehká. 1, 2, 3 a 4. Paráda. Druhý kolo. Ne, stůj. Druhý kolo. Bude mi to kolem. Skvělíčko, super. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paráda. Hezky 4 a vyměníme 8. 1, 2, 3, 4. Krásný. Super, Aničko. 4,65. 1. 2. 3. 1. Hezký, hezký. Paráda. Tak zase 8. Ještě jedno kolo jako takovýhle. Jsme na 2,5 minutách. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Krásný. Pojď hezky 4. Jo, a tam pro mě je ta volna. Je. 2. 3. 4.
8. Hezky. Pojď, klíny, silná stránka. Krásný na 4. minutě. 1. 2. 6, 7, 8. Krásný. Jedeme, hezky, super. Drž to, hezký tempo. 4 klíny. A máš to. 1. Krásný. 2. Ještě 2. 3. Ještě poslední. Krásný. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Poslední. Super. 6. minuta. Paráda. Pojď. A pojď. To už si, Aničko, jo? Minuta 10 do konce, pojď, to zvládneš. Jdeš to kolo. Tak pojď, Aničko, skákej už, jo? Pojď. Poslední minuta, jo? Nech tam všechno, pojď. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A pojď hned na klíny, pojď. 4 klíny, Aničko, jo? 3/4 Ať to minuty stihneš. máš. Pojď. 4 klíny, pojď. 1, 2. Pojď. 30 sekund. 3. 4. Krásný. 20 sekund. Pojď. 15. 'Pojď ještě. 3, 2, 1, konec. Hezky, Aničko, super. Jo, co to zastavilo? Nemusím.